Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, nebo u mýho prvního videa na kanále Roba Games. A tohle bude první let's play z Geometry Dash. Jo, tak se na to můžeme vrhnout. Dám si tady postavičku. Dám si tady tu. A jakou barvičku. Tak a tak, ne počkat. Takhle. Tak. Ne. Tyhle takhle. Takhle. Jo. To se mi to líbí. A můžeme se na to vrhnout. První level. Což bude asi hodně easy. Nevím. Já to neumím, takže... Kdyby se slyšel nějaký zvuky, tak to je od nás obejváku. Bráce. Easy, hodně easy. Easy, první level máme. Na první pokus. To je fakt easy, ale... Co to je? To nechci. Reklama. Ne, reklama, sakra. Ne. Je dobrý. A štěstí to bude takhle přeskočit. Tohle je ta písnička. Je to vor. To nevím, co jsem čekal, kdo mi tady šel. Je trochu, je to tichý než to první. Sakra, jsem debil. Tohle by dal i můj brácha po slapu. Víte, že první. Easy. Easy. Máme to na druhý pokus. Na druhý pokus, druhý to má dva pokusy. Easy. Jdeme na ten třetí, to bude snad těžší. Taky je ta písnička. Jo. Mrtvý hustý. Co to bude? Jo, nějaký... Nevím, co to je. A konec. Na první pokus to máme. Jo, easy. Tak to je, co to je? O, raketka. Raketka. Já jsem mu dřív říkal kamarka. To, co si děláte srandu? No, já nejsem žádný master, ale vůbec mi to nejde. Master, protože jsem říkal, že nejsem master. Já v tom nejsem ani noob. Musel víc jak noob. Ale co to je? O, šipečky. Které mi se bude slepačky. O, já se hlavá barva, tak to se hned přemíjíme. Protože do fialovou nemá rád. Takhle. A počkat takhle. Jo, takhle. Takhle to pěkně. Byly? Yes. Nějaký ty kruhy. Lak. Trochu se to seklo. Jo. Takže jdeme se tady ještě sednu. Zase. Tak asi myslím, že asi zase neotevřem. Protože. Tak zkusím to velké. To taky.
Oh, co to za logi? No to jedno. Jdeme hrát prostě. Tak poslední kolo v té týmce. Oh, nějaký takový. Zatím i vy. Oh, jsem měla. Gravitace nebo jak se tomu říká. To si se mě děláš stranda. Zase reklamy. Jak to? Pryč. Já tam nechci mít žádný to. Já nechci mít blokový kanál kvůli nějakým blbým reklamám. Easy. A co to za překnete? A co to je? Teď. Oh, yes. Oh, máme nějakou. No, I can't. Co to je za mapu? Tak to je sta. Ale jdeme se z něj postavičku. Teď to barvy. Postavička. Co tady to? Aha. Co to nemůžu mít. Tak jdeme hrát tady tu mapku. Space Pillar. O, co to je? Písnička, to je zadní, to je hustý. Myslím, co je to bude. Bude to dohrát. Co se mě se mi povede, jak ho natáčím. Do 10 minut bude. A teď to je tak těžký. Mě to tam docela napíšel, co mě na to vzal. To je hrozně hardcore. To je tak tím centrum dál, to je takový lehčí flappy bird. To je hodně lehčí, protože já flappy bird se vyšmejme. Vůbec. Můj rekord, kolik jsem prolítnul, byl asi 7. To bylo nejvíc. Cože? Ať se dohrá to smutnou mapu, za chvíli už to bude 10 minut. Nastavený na 16, nastavený na 2. Pojď. Pojď to musíme dát. Cože? Tak to stihneme za minutu a půl nebo za minutu a čtvrt. Kdy končí toto video, tak to musíme dát. Dobra, to jdem poslouchám se. Pokémon, Pokémon, Pokémon. Pojď. Čekaj, jdu. Yes, máme to. A teďka minutu se s náma budu loučit. Zase reklama. Nějaká blbá reklama mě nezajímá. O, takže tohle je pro toto video všechno, já se s váma loučím. A u dalšího Geometry Dash. Čau! Čau, čau, čau!